Martin Beneš, nejlepší hráč týmu Griffins. Jak bys zhodnotil utkání? Tak zápas se nám hrozně nepodařil. Právě jsme něco podobného, co se nám nepovedlo ve středu. Navázali jsme už špatným výkonem, špatně jsme brusili, prohrávali se mi souboje, špatně si nahrávali a tak to potom špatně dopadalo. Jste si brali oddechový čas, co jste si tam říkali? No, tak zkusili jsme to jako v pěti, že jo, jsme měli jedna vyloučený, ale že zase před koncem jsme se nechali vyloučit, že nám tam borec ujel a zkusili jsme jenom bez golmana, že pošlem všechno na bránu, nic tam nepadlo, že bohužel. Měli jste dneska jedno zranění. Jak je na tom zraněný hráč? No, myslím, že tam byl Budas, ale nevím, co se mu stalo, asi rameno, ukazuje. A nevím, jak je na tom, snad bude v pořádku. Dneska jste měli náhradního trenéra za Denise Kuderu, byl to Radek Husák. Jak bys hodnotil jeho? No, tak Radek to vzal zodpovědně jako vždycky a není to trenérem, že bychom prohráli, určitě si zadlužím sami. A my jsme jedině rádi, že někoho máme, kdo nám může něco říct navíc v tom zápase. Tak to je asi Kučínský, nejlepší hráč týmu Spitfires. Jak bys zhodnotil utkání? Já bych to zhodnotil docela kladně dneska. Dneska to bylo docela náročné, nastupovali jsme zase znovu do sestavy, jakože to máme trošku slabší, řekněme. Nastupovali jsme proti skoro plnému Griffinu a myslím, že to bylo docela dobrý zápas. Otevřený hlavně. Ty jsi dal dneska gól, můžeš ho popsat? No, to bylo docela takový spíš směšný gol. Mluvili jsme se o tom s Ljubkem, že jsem měl krásně, jsme si mohli jet středem hřiště. Já jsem to debil odtahoval úplně někam doleva a pak jsem vystřelil. Prošlo to, to je normální gol. Na začátku jste vedli 2-0 a pak na vás Griffini začali dotahovat. Nebáli jste se trošku? Myslím, že jsme se nebáli. My jsme si řekli hlavně, že musíme prostě furt hrát to stejný, že se nám prostě to se stane, že se tam odrazí blbej půl takhle před bránou. A řekli jsme, že prostě musíme útočníky, aby prostě se vraceli, nejezdili a nedívali se na blíkenu. Chceš ještě něco dodat? No, já myslím, že ne. Děkuju všem a jinak ještě pogratuluju Jirkovi Janovskému, že se mu v pondělí narodilo dítě. Tak všichni gratulujeme. Trenér týmu Spitfires a Radek Husák, náhradní trenér týmu Griffins. Jak byste zhodnotili utkání? Začneme s Spitfirama. Tak zhodnotím utkání. První třetina se mi zdála s obou dvou stran strašně ospalá. Kdyby tam pojím a to mluvím o obou dvou týmech, prostě bylo to takový nemastný dneska, přišlo mi to tak na veřejňáku, tam puky odskakovaly, říkám, hrozná, prostě hrozná kvalita ze první třetiny. Čekal jsem od toho zápasu trošku víc s obou stran. Do druhé třetiny si myslím, že jsme zastoupili trošku lidmi. Já jsem říkal, že okamžitě proberou, to smrdí nějakým gólem, probere se soupeř, tak jsme to my. Potom padly dva góly, kluci se poslední tři zápasy bránil výborně při brankový prostor. Strašně se mi to líbí teďka to bránění. Makali od té druhé třetiny, tam škoda toho gólu na 2-1 od Griffinů na konci druhé třetiny, to bylo takový, že se to odrazilo, vlastně my jsme to dali jim do prázdné, dá se říct od nás to bylo. Tam samozřejmě to bylo jasné, že chytnou trošku sílu Griffini a třetí třetina už byla prostě odbráněna, i když jsme měli nějaké šance, myslím, že jsme tam mohli ten pojistovací gol trošku dřív, už jsme druhé třetině třeba na 3-0, ale díky bohu pak za tu výhru, za ten gól ještě potom v tom powerplay soupeřova, který byl super zahraný hnedka po guli a krásná třetí výhra. Dnes jsme mohli vidět v té obraně hráče druhých line v první line a hráče třetích line v druhé line. Čím to bylo? Nepřihlásili se lidi nebo jsi rozhodl dát jim šanci se prosadit? Tak já tě musím pokazit otázku. Ne, tak už to mám pár zápasů, že bohužel první beci, Botlík s dvou hrákem momentálně nemůžou chodit kvůli svým osobním důvodům. Takže David Andráš, dá se říct, už takhle hraje druhý měsíc bojkové back jedničce a Šubi druhý zápas. A já musím se těma smeknout, protože se mi zdá, že jsou zápasy lepší a lepší. V druhé line taky Petr Tkáč ze trojky obránce, taky druhý zápas po sobě ve dvojce, taky úplně taky odehraný, bez nějakých větších problémů, takže já myslím, že kluci super, mi se líbí, jak se zvedají, chodí na tréninky, na jiný zápas ještě na LR třeba a strašně jim to pomáhá, kluči se stává pomalé a jistě taky back, takže dobrý, že můžu takhle tím míchat a nemusím mě trápit to, že první věci nechodí momentálně.
Jak bys zhodnotil utkání ty, Radku? A dostal jsem se i ke slovu. No, dostal jsem nějaké pokyny, jak zkusit vzít toho, do tohoto zápasu. Myslel jsem si, že kluci budou trošičku živější na to, jak je tu známe, jak umí hrát. Ta první třetina doopravdy byla strašně hrozostrašná. Na to se nedalo dívat, byla otázka času doopravdy, kdy to prostě se zbourá, kluky to nebavilo, bylo to prostě šílené. Kdyby ten druhý set, kdy jsme šli s tím, že trošku uklidní, začít víc brusují, rychleji střídat, ale začalo se nám to zlepšovat, ta hra, ale bohužel málo střelby, než jsme nedokázali jsme prostě využít žádné šance a bylo to prostě o ničem. Brali jste si oddechový čas, co jsi říkal klukům? Klukům jsem říkal, že jsme chtěli vyhrát body do střelby, bohužel vycházela nám tam špatná lajna tady na to body, ta druhá lajna, že soupeř Věžňa je dobrý na body, tam tož bylo takový spíš 10 na 90, že vyhraje. Tam to se nebyla ta šance, ale zkusili jsme to, protože jsme byli v pěti, rovně jsme byli oslabení, jsme tam zkusili, nevyšlo to, že já bych měl chtěl porodit, že to byl dovolený signál po tom, na cvičení, finál. Dobře, dobře. Radku, ty normálně netrénuješ griffiny. Jaký to byl zážitek s nimi? Čekal jsem od nich takový ten drive, že ukážou, jak to prostě mají s tím Denisem hotovo, že to prostě umí ten zápas, ale bohužel byli trošičku ospalí, nevím, jestli Denis je vždycky před zápasem musí proplesknout, ale zase zajímavé to bylo. Tak já bych řekl, že tam používají jiné metody než proplesknutí. No. Právě to já nenásíl, to já právě nemůžu. Tak děkuju za rozhovor. Přeji.